musím říct, že jsem z vás mírně zklamán. Není to tak dlouho, co jsem tady stál a mluvil jsem o tom, že lidé žijící v Praze jsou dobří lidé. Jsou to lidé s dobrým srdcem. Jsou to lidé pracující. Jsou to lidé, kteří chápou, že ten, kdo nemá tu šanci a nebydlí v Praze, se nemůže mít tak dobře. Chápou to? Nezajímá je to? Ale chápou to. A přesto dennodenně poslouchám hloupé fórky, nadávky, ubližování a mě už to opravdu vadí. A já vám dám pár konkrétních příkladů. Já přestože bydlím v Praze, tak jsem velice dobrodružně naladěná povaha. Stejně tak dobrodružně je naladěno pár mých kamarádů, kamarádek. No a tak jsme si řekli, že vyrazíme na nějaký dobrodružný výlet. Naskákali jsme do auta, vyjeli jsme tedy za hranice Prahy. A pozor, pozor, jako vy se smějete, ale ono takových 120 km za Prahou, to už je slušná džungle. A přijíždíme do první obce a nezlobte se na mě, pokud v té obci nemají na semafor, tak je snad normální, že si přibrzdím a tu silnici si čekuju. Ale to neznamená, že kolem mě prolítne 17-letý floutek na motorce a řve na mě, jeď ty buzerante pražské. Proč hned gej, proč hned nadávky? To, že se hezky oblíkám, tak to je snad normální. Tak nejsem línej, zvednu se a jdu si koupit nějakou hezkou košili, jdu prostě shopovat. Vlezu do prvního krámu a teď koukám na ramínku Armani košile z 20x12. Tak to je osmička domů. Kdo by dneska nechtěl ušetřit 8 litrů? Bych byl blbej, kdybych to nekoupil. Ale to přece neznamená, že jsem gay, tak snad vím, co doma klátím. No nic, jeli jsme dál podle průvodce, kterého jsme si koupili na benzínce. No a tam jsme se dočetli, že pokud chceme zažít opravdu jako něco dobrodružného, tak máme zkusit nějakou výzku. Většinou se skládají ty výzky ze dvou slov. Jo, to první slovo je přídavný jméno, horní, dolní, přední, zadní, malá, velká. A opravdu těch 120 km za tou Prahou, kdy to už projíždíte prostě panenskou přírodou, vyjíždíme do obce a tam nápis Dolní Kalná. Už ten název je takový hustý, prostě, jo, Dolní Kalná. Jsme si říkali, tady to bude ostrý. Navíc tam bylo vidět, že zrovna dělají venku nějakou party, což ukazuje, že přece oni víc inklinují k té přírodě. No a tak jsme říkali, vyrazíme tam, holky se trošku bály, tak jsme říkali, v pohodě máme, když tak nože. Čekal jsem tam nějaký party bar, ten tam nebyl, teda měli tam takový okýnko ve zdi, což třeba mě osobně se líbí, já mám rád tenhle ten retro styl. A moc to tam nežilo, tak jsme si říkali, trošku to rozproudíme a když na mě přišla řada, tak říkám, 3 šáně a 6 mochít. A teď on na mě chviličku koukal a byli jsme tam 5 minut a chvilku na mě koukal, pak se otočil na toho druhého a říká, debilové z Prahy přijeli. Proč hned debilové? To, že neví, že mochý, to je základ každý party. Za to přece já nemůžu. Proč hnedka ty nadávky? Naopak. Kdybych byl, jak se říká, pražská svině, tak tam na ně pošlu kontrolu. Protože jsme pili to jejich pivo, o kterým tvrdili, že je z Prahy a stálo 10 korun. Myslím si, že když už by se nějaký pivovar odhodlal tam vůbec auto poslat, tak by muselo být takovým způsobem pojištěný, že by se to na té ceně toho piva odrazilo. Takže opravdu nechte nás na pokoji. My si vás taky nevšímáme a máme se dobře. Děkuju za pozornost.